Bernštejnské ženy a Evropa. To je nová výstava, kterou pro zájemce připravili zástupci lobkovických sbírek. Autory výstavy jsou Tomáš Libánek z Východočeského muzea v Pardubicích a Pavel Marek z Univerzity Pardubice. Ten je současně autorem knihy Bernštejnské ženy, na jejímž základě expozice vznikla. Slavnostního otevření výstavy se zúčastnili i zástupkyně lobkovického rodu. Tato výstava je důležitá, protože představuje důležitou roli žen v historie a pro jako při budování kultury a historie v Evropě v 16. a 17. století. I'm so pleased that we partnered with Dr. Libánek and Professor Marek to be able to tell their stories because they are untold stories and so now we bring them to light. Expozice návštěvníky vrací do poloviny 16. století, kdy si Vratislav z Pernštejna bere španělskou šlechtičnu Marii Manrique de Lara. Právě jejich dcery byly inspirací pro samotnou výstavu. Spolu mají teda zhruba těch 19 až 21 dětí a z toho tedy přeživších 6 dcer si potom berou vlastně různé zástupce šlechtických evropských rodů a takto se vlastně ta politika a vlastně kultura a dejme tomu i to náboženství vlastně rozšiřuje z té střední Evropy do toho celého Středomoří. Jednotlivé panely seznamují návštěvníky s rodinnými vazbami i dobovými zajímavostmi. Velice zajímavým tématem je tedy středomořská kuchyně, která se právě díky rodině Bernštejnů rozšířila i tady ve střední Evropě. Zasílali zase do Prahy nejrůznější pochutiny, jako byly parmazány, olivový olej, samotné olivy, fíky, citrusy a podobně. Výstava je koncipována tak, aby zaujala i děti. Very sort of user friendly, I mean for children coming through or families coming through with children. There are these interactive elements that are, I think, are very special for young children to really learn about what is a pomander, which hung off the necklace that smells nicely. Expozici doplní dobové kostýmy z dílny Martiny Hřibové. Ty jsou inspirované například dochovanými oděvy či portréty. My tady můžeme vidět vlastně krásné šaty, na kterých vidíme tu primární barvu té španělské módy a to byla černá, která se získávala z speciálního dřeva, kampešského stromu vlastně typu. Obarvilo to teda na takovou hodně tmavou, výraznou černou barvu, která právě byla ta decentní a reprezentativní barva toho oděvu. Pak samozřejmě byl oděv doplňován různými šperky. Součástí jsou i studentské výtvory v podobě autorských šperků. Tady můžeme vidět vlastně vzorek 3 šperků studentů ateliéru kovu a šperku ze Sutnarky, tedy z Západočeské univerzity v Plzni. Ateliér vede pan docent Petr Fogl. Ten šperk má vlastně prezentovat tu čistotu a vznešenost vlastně dam v tehdejší době. I think the jewelry was actually quite creative and beautiful, particularly one piece that was inspired by this castle. Expozice bude pro návštěvníky otevřená do konce srpna. Martina Ivanová, Kralupy TV.